Připravila jsem si píseň Konečně jídlo a je to kvůli tomu, že jsem minulý rok držela půst, takže mi to vlastně napadlo. Sněží, v dáli zvoní zvony všech věží a já ležím a čas běží. Nejím a doufám, že prasátko už běží. Cukrový voní. Stromeček svítí. Ryba se čvachtá ve vaně. Za pár hodin na mě máma volá: Zlatíčko, jídlo je na stole. Konečně jídlo, ryba je dobrá, že salát nebyl, to nevadí. Prasátko nebylo, tak co už s tím? Zvoneček zvoní, jehličí voní. Pod stromečkem na mě čeká malý pytel uhlí, ale zvoneček zvoní, jehličí voní. Pod stromečkem na mě čeká milé překvapení.